Mrof! Rozkazy? Vyřídím to. Co? Poslouchám. Mám to. Co chceš? Jsem v pozoru. No jo. Nic těžkého. Už se chystám. Tak do toho, jen pojď, teď hned! Děje se něco? Co žádáš? Co koho praštit? Já tě slyším. Ano, mistře? Jsem tu. Jaká je tvá vůle? Ano? Přeješ si? Co bys rád? Vita mortis. Tvé rozkazy? Co? Vita mortis. Nic těžkého. Teď to udělám. Co žádáš? Co pak bys chtěl?
Připraven. Jsem tu. Co chceš? Myslíš, že za tebe udělám špinavou práci? Zde. A ty odpovíš. Rozumím. Poslouchám. Teď to udělám. Tohle prostě miluju. Co je? Já tě slyším. Mluv! Teď to udělám! Jsem tvůj člověk. Čekám pokyny. Rozkazy? Už se chystám. Už se valím. Děje se něco? Poslouchám. Měl by se spát. Přeješ si? Tolik práce a tak málo času. Jsem připravena. Já tě naučím, ukažme jim svou odvahu. Vita mortis. Vytvořit vlastní legendu. Sikordově síle! Přeješ si? To je hračka. Co je? Koho praštit?
Já tě slyším. Mluv!